tam valí to křoví, to je úplně ikonický na začátek. Vítejte zpátky na našem road tripu do zatím nekonečna, kde tady máme svýho Volkswagen Caddyho ze 79. Já jsem se šprtal, nebojte. Minule jsme tady našli tenhle ten motor, který momentálně já chci vzít a vyhodit, protože jsem zjistil, že tohle je jenom tříválec. My tady máme kvalitní Volkswagenovský čtyřválec, výkon asi 56 koní. Tohle je jenom 50 koní, takže to ještě jednou vezmu a já nevím, tady to nechám zahozený. Vůbec to nepotřebujeme. Zároveň by prej mělo jít vyčistit ta naše palubka touhletou věcí, takže já doufám, že to tak přesně tak je, protože bych ji moc rád vyčistil, tak to je ončo. A když už jsme v tom, tak jsem si minule prohodil omylem ty budíky, takže to chci dát zpátky, protože mě to hrozně vytáčí. No a jinak jsme ready na další výpravu. A dneska by to opravdu chtělo nějaký lepší auto nebo lepší motor. To je můj cíl. Uvidíme, jak nám bude přát štěstí. Jinak díky za skvělý ohlasy na tuhle tu sérii. Ne, dobře, kecám. Tohle to předstáčím, protože právě teď jsem v Japonsku. Takže vlastně nevím, jaký budou vaše reakce, protože tohle vyjde třeba za 3 týdny to video. Ale já vám věřím. Já věřím, že se vám to bude líbit, protože mně se to líbí a mě to baví. Takže rozhodně můžete dát like, abyste mi udělali radost v Japonsku. A jinak můžete mrknout na Instagram, pokud vás zajímá, jak se v Japonsku mám a už možná míň kecání a víc soustředění na jízdu. Nerad bych se vyboural. Ale tamhle vzadu vidím nějakou stavbu. To vypadá velký, to vypadá moc velký a moc daleko, ale tam určitě dojedem. Hele, a tamhle je další budova, tak hohoho, dneska to vypadá dobře. A to je budova jak kráva. Radši jsem se vyspal, ať na to máme pěkně světlo. Tady by tohle, já ho vidím. Je ten po mě zase půjde, že jo? Co to je za satanistický tam obraz? Tak na tohle já jsem velice připravený. Až jsem si z toho urval dveře, počkej, tak. Kde je moje katana? Na tu pistolu kašlu, ta je hrozná. Tak kde seš? Hola, tady něco je. Počkej. Tohle, hala, už po mně jde. Chceš mi utrhnout obličej? Tak co kdybych já ti utrh hlavu? Co mi na to řekneš teďka? No teď už tak drsnej nejseš, co? No, jen pojď se mnou. Kde je tady kadibouda? A tam je nový auto. Počkej, víš co, kašlu na tebe. Ty tady zůstaň. Jdeme na průzkum. A tady vypadá, že to je, tohle je nějaký detektor kovu. Okej, tam vidím auto nějaký. Tady je rakev, to vypadá teda trošku děsivě. Tady máme ruku. Kriste, pane, co jsme to našli? Pane bože, fakt je to, co to je za obraz? Se začnu bát normálně. Hele, postel, ta by se nám možná mohla hodit, ale nevím, jak ji sebou vezmeme. Kriste, pane, co jsme to... Ale hle, jídlo. No tak nice, tak to si dáme. Zároveň tady můžeme vyřešit naše potřeby. Ty zvuky jsou příšerné. Já doufám, že tohle dřív nebyl kostel, protože za to neskočím v pekle. Šešekeste. A počkej, tohle se bojím, otevřít to opatrně. Až tam nic není? Ne, nic tam není, dobře. Počkej, no a co teda tady? Tohle vypadá, ale tak bohužel teda. No, hezký auto by to asi bylo, ale jako úplně holobit. V nádrži je... Stopro, tam je voda v nádrži? Tak to by tam asi neměla být. Hádám, že to nejezdí na vodu to auto. Co tady? Tady to je tak úplně prázdný. Tak to asi nic. A počkej, dostaneme se někudy do druhého patra? Hele, motorka! Počkej, ale schody nahoru tady nikde nevidím. Co teda tohle? Fakt to funguje? OK, tak to se možná bude hodit. To beru. No a počkej, kde byla ta základna? Ona bude schovaná někde za tím kopcem, že? Nečumí tamhle věžička? Ne, to je ta fejková věž. Hergot, kde to bylo? Jo, ale tamhle vzadu. Jo, jo. Yes, yes, yes. NPC streamy, to už z hlavy nedostanete. Yes, yes, yes. To je taky obrovský, ale. Ohohoho, dobrý den. No tak ukaž. Beru katanu, kdyby zas po mně někdo šel. Ale tady zatím nic extra nevidím. Knížka, super. Tady 1 litr plynu, to nic moc. Co tady nahoru? Záchod, super. Dveře, nikam, dobře. Tady nic není. Na střeše taky ne. Tak co v tom druhém? Hej, to mi neříkej, že tady nic nebude. To je úplně prázdný. Zrcátko, super. Rakev, úplně skvělý. To je jedna sušenka, mi chci říct, jo? Nebo co to je? To byla sušenka. No, bomba. To je jediný, co tady bylo. Jo, paleta ještě. Vím, že jsem někdy viděl, že to jako můžete takhle připojit autu, abyste měli jako větší nákladní prostor. Yes, podívejte se. Ono to tam drží. A podle mě teď na to můžete dát jakoukoliv věc a ona tam bude držet taky. No tak tohle je skvělý. Yes, já už jsem tady prohráč. Dobře, radši budu sticha. No a jeden teda dál, když tady nic není. Další triček, který jsem viděl někdy ve videu, je to, jak poznáte, jakým směrem máte jet po silnici. Je to úplně jednoduchý, stačí mít sloupy vždycky po pravé straně a jedete správně. Ale co pak to tamhle vidím?
tak je zbytov, ne? Jedem. Ten je horší, že mám vždycky ty desítky kilometrů, co tady jedu a nic tady není. Jako vystříhnu. Respektive Tomáš vystříhne. Takže pak musíte pochopit tu moji radost, že i něco vidím. Všem na je to 700 kilometrů. No a hele, tady jsou hned dvě budovy u sebe. Tak se mi to líbí. Nic neponechávám náhodě. Tohle teda vypadá dost zavřeně, ale... Ale co jsme to našli? Tady toho je více než dost. Katana, chladič, prázdný kanistr, ten rozhodně bereme. Okej, fotbalový míč, dveře, čokoška, hned se napapáme. Katanu můžeme sklidit. Tohle to bude na nějaký trak, že jo? No ten nemáme, ale momentíček, co je tohle? To vypadá na nějaký. Hodně hustý motor. O, a je to na olej. A toho máme dost, to možná můžeme zkusit svepnout. Já jenom nevím, jestli ten motor je takhle špinavý, anebo to znamená, že je tady jako v pytli. Ale to můžeme zkusit tady zároveň, masíčko. No tak to se hezky napápnem, no tak bomba. Co? Hej. Co je ten králík agresivní? Hej, mu jde do mýho auta. Ty hajzle, to se zbláznil, ne? Okamžitě, ty vole, hej, co to je za zabí králíka? Už jsem ho jednou, já myslel, že jsou friendly. Ty bo, to teď už rozhodně friendly. Good. No ale a další čokoška. Ty ve, tak tohle je ale barák, ty ve, všech. Já normálně, jediný, co nám chybělo, bylo dostatek jídla, ten teď máme. Tu tady ještě další mas... No tak my budeme žít ještě další, ty vole, 10 let. No, tak tohle je bomba. Další kanistr s alkoholem, nevím, jestli ho mám vzít, ale proč sakra ne? Tady ty kanistry nevím, k čemu jsou. Kartáč, ten se bude taky hodit. To vypadá jako nějaký náboj do brkovnice, nevím, berem. A jinak nic víc užitečného, krom tady ještě jídla. Jsem asi neviděl. No tak na takhle malý barák, velký úspěch. Tak si to hezky naložíme. Tohle klidně sem, když už tady tu paletu máme. Náboje tady někam hodíme. A ještě teda, velice důležitá věc, co s tím motorem. Hele, můžu ho zkusit takhle jako lehce vyčistit. Tak božel, a to mě ale štve. Jo, tak je to tenhle ten motor. Ten možná vypadá, že po každý bude takhle hnusnej. 69 koní, to znamená, že by to byl upgrade. No ale víte co, já ho vezmu s sebou, můžem to vyzkoušet. A navíc máme tam ještě tenhle ten barák, tak uvidíme, co najdem tam, ale tady jsem teda více než spokojený. Žrádla máme na měsíc. Mimochodem, moje páteř z toho sezení vypadá opravdu zdravě, teda když na to takhle koukám. Ale tohle je opravdu nějaký hřbitov, ježiši Kriste. Budou tam zombíci nebo něco, že ne? No, otevřel si bránu. Snad tím nebude vadit, že jim tady parknu na zahradě. Ale pro jistotu tu parknem nějak, tak kdybychom chtěli zdrhat, ať můžem velice rychle. Ty, já tam slyším hlasy. Ježiši Maria. No tak pojďte. Oh, tam někdo je za těma dveřmi. Já se bojím! Ty vole, ne, to je jenom tenhle ten týpek. Je vás tam víc nebo ne? Co tam děláš, kámo? Co tam děláš? Chcípni! Good, to jsme asi vyřídili. Teď otázka, je tady něco, co stojí za to? Ježiši Kriste, co tady se zase dělo? Hele, kartáč, tak to je dobrý. Žrádla zase hromada. Ty ve, co je zase tady? To je OK, klobouk, pes! Tady jsi živej, viď, kámo. Tak teď už rozhodně nejsi živej. Co to bylo? Jo, se stmívá, no tak to já tam dovnitř rozhodně nejdu za tmy. Tak, tady jdu hezky k sobě domů a jdem se vyspat. Rána moudřejší večera. Ještě mi jenom vysvětlit, co tohle je za místnost. No ale moment, tohle je taky nějaký motor, ne? Tohle ale, nebo what? Počkej, to zjistíme potom. Je tam možná jenom nádrž nějaká. Jdem dál. To vypadá na úplně nový chladič. Hele, konečně jsme našli i světlo. Good. Pokračujeme v průzkumu. To je skutečně, jak je tohle velký. Nic, co by stálo za zmínku. Hele, čistič, tak ten zrovna vezmem. Jo a moment. Oh, počkej, tak co pak to tady máme? Ježišmarja, kam to vede? Já to možná radši nechci vědět. Halo? Je to bude totiž nějaký tajný tunel do nějakého toho hrobu, kam já se teď nedostanu, ale jinak tady nic není. A mám pocit, že krabice se nám bude hodit, protože pokud se nepletu, tak mimo jiné do ní můžeme dát víc věcí. Yes! Já miluji hry, které fungují prostě reálně. Jo, tohle je náš nový čistící setík. Tím my můžeme konečně vyčistit a dočistit naše auto. Ještě to tady naleštíme. No podívejte, jak je to nádherný. To je ončo. Berem se můj persona. Červená barva, kdyby byla třeba. A na to, jak je to obrovský, tak teda žádná sláva. Můžeme mrknout ještě tady. Jo, ale tohle to jsme otevřeli, jasně. Tohle je vozej, který by možná šel opravit. A moment! Tady máme 23 litrů oleje. Ale co pak je tohle? Ahoj, fešáku.
Ukáž, máš motor. Má motor a není to malý motor. To je hodně velký motor. Počkej, půjdeš vyndat. Vole, to je motor jak hovado. Jako jinak nemá cenu brát to auto, je menší. Jako do kufru bychom nic nedali. Ale ten motor je hodně hustý. Moment. Jo, to je tenhle ten. 61 koní. Jako je o trošku lepší než ten náš, jo. No a to znamená, že tohle můžeme vyhodit. A prostě můžeme vzít tenhle, který je teda, já se skoro nehenu, jak je těžký. Tak. A on je ale na plyn, který my tady máme. No a to znamená, že já to parknu tady někde k tomuhle autu. A když tak můžeme zprovozit aspoň jedno a vodit, kdybychom to nějak podělili. No a hele, jdeme na to, jako. Trošku se toho bojím, ale hej, tak když tak tam prostě vrátíme tenhle. Jenom, teď máme trošku problém, jo. Protože my tam budeme muset napumpovat tady plyn. Ale zároveň my máme v nádrži ještě 24 litrů dýzlu. Ale to by možná mělo jít vyřešit. Tady máme totiž dýzl. Tady máme ještě hodně místa. Takže počkej, tady bychom někdy měli jít zcela zásadní předmět, což je tady ta hadice. Jeden konec strčíme dovnitř. Tohle nevím, jestli zvládnu teda. A druhý konec. Yes, už to ubejvá. Počkej, a teče to do toho barelu? Já myslím, že to neteče do toho barelu. Počkej, zastav se. Hele, čertovem, já to nedokážu normálně. Počkej, kašlu na to. Vezmem tu hadici a prostě to jenom vypustíme ven. Zkusíme tady potom jako neškrtat zapalovačem, ale tohle by mohlo fungovat. Odkud to teče, když je to utržený. Hej! Co se děje? Jo, takhle to tam napustím. Aha, no tak dobrý. Tak to natočíme do barelu. Good. Hadici schováme. Barel s dýzlem a 50 litrama můžem taky schovat. No a teď teda. Berem tenhle ten... Já jsem snad podle mě ani nevejde. Počkej. No zkus to tam narvat. Vypadá, že se vejde. Velice dobře. Olej v něm je. Podívejte, že to se dnáš s tímhle pindíkem, tak je úplně maximálně obrovský. No a teď, když vezmeme náš plyn. On to nebude plyn. On to prostě bude normální podle mě benzín, jo. Ale hele, zkusíme to tam napustit. Zkusíme jenom pro začátek fakt málo, aby jsme to zbytečně nevyplejtovali. Zavřem. Tohle zavřem. A teď zásadní otázka. Počkej, zkusím si nepřejet ještě tenhle ten motor. Vybuchne to, pojede to, nebo se nestane nic. Jedeme! A ten zvouček. OK. Počkej, okamžitě. Moment. Chcípni to. Poberem svých pět švestek. Musíme tady nic zapomenout. Zavřem. Nažavím. Odbrzdíme, no a jdem to zkusit projet, protože tohle vypadá, že by mohlo být mnohem lepší. No nějak to bublá, ne? Zpátky na cestě, nic se nepřehřívá, 140 na tacháči a pořád jedeme. Hopane, yes, takže mimina se vyplatila, já mám fakt radost, no dejte mi vidět, jestli chcete další díly, čau.